Tak musím ho nějak to svědčit, aby se to stáhlo, ne? Daj. No. Kde jsi? Kde jsi tady? Tady. Oni nám dali počítače s náma. Kimiko a Tatsuo. Kipi, Japonce. No, koukáte na Boku no Pico? Koukáte na Boku no Pico? A pojď. No, za minutu máme Waveu. Máme skou postavu? No, krásný jiný pát, jo. To je... Mexika, Mexičan, vole. Ukaž. Ano. Jsem čustil hlavu. Tady. No. Tady, vole. Tady, begin battle. Aha. Pojď sem dovnitř. Ale však čum, tam ti to kaze, eliminate, tam budou. Já budu tady radši. Vidíš to? Vole, když tam je. Já jsem vzal ještě k tomu brokárnu, vole. Oh shit! What the fuck? Já to hru na medium tu hru. To si ty udělal ten granát? Jo. Já mám všumat celé čtyřky. Mí lezo všude! Cípejte! Já jsem se říct samopal, no. Já jdu za nima. Pomoc! Jdej za nama. Já jsem skočil dolů radši. Nemáš životy? Ne, kde bych je vzal? Tam chcípám. Nemám ani bomby už. Au, au, help me, help me. Já jsem dole, skoč dolů. Ale já jsem dead. Aha. Aby někdo zachránil. Ty jste všichni mrtví, jo? Potřebujeme help. Kurva, to je moc, já jsem dole. Jak má to ty vole zvládnout, to je skutečně hardcore. Já jsem tam dal mod, jakože hordu. Aha, no, tam není něco jako mít easy. To bylo málo lidí. To bylo na easy právě, že? Tam máš 6 jakože, jak se řekne, stížností, ne? Úrovni? No jakože... Lehký, těžší, těžký, těžší. To stačí. Alt F9.